Čavec, tady Kaelos. A jsem tady se svým dalším retro let's playem. A tentokrát je to hra Nuts and Fuck, Nuts and Milk, která, no to si vlastně povíme při hraní. Takže dáme start. A já se nějak odbrkuju zase. Takže takhle, no. Hra vypadá takhle. Je teda z roku 83. Ano, původní koncept je z roku 83, jenomže tahle ta verze je z roku 87. Protože v roce 83 hra vyšla na domácí počítače od NECu. Já nevím, jestli to znáte, ale můžete si prostě to najít na Google, že jo, v dnešní době může být každý chytrej v době Wikipedie a Google. Takže takhle, no. Teď nevím, jak se jmenují. Vymysleli to samozřejmě v Japonsku. Původní jméno té hry je nějak Miku en Nutsori nebo něco takového. A příběh je zhruba takovej. Vy jako... Je, on chcíp. Dost dobrý. Co to... Co to bylo? Aha, já jsem zrovna stál na místě, kde on se spawnuje, no tak... To je teda velice pěkný, no. Tak jo, no, tak... Dobře, takže... hopla. Příběh je zhruba takovejhle. Hrajete za bloba. Za růžovýho bloba. Který se jmenuje Mlíko. Jmenuje se Mlíko a musí zachránit dalšího bloba, což je jeho žena. Dobrý, nechoď tam pořád ty blbe. Tak. Což je jeho žena a musí zachránit před... On tam pořád padá, já přes něho neprojdu, sakra. Musí ho zachránit před Nutem. Což je jakoby asi tady tenhle modrej, co tam běhá, že jo? Tak to bude asi Nut. Tak, teď jsem tě dostal, kámo. A tada, hop, hop, dobrý, a jsme tam. No a musí, vlastně cílem každý úrovně je pozbírat všechno ovoce a dostat se potom k tý svý starý, že jo, která tam čeká. Takže to je o tom všechno. Tady je zase bonusová místnost, což znamená, pozbírej rychle ovoce, dokud ti ještě plynou nějaký body, a rychle utíkej pryč, protože tam přijde ta červená blbost, a já jsem chcíp, tyjo, to už bylo ale těsně, to si děláte ze mě srandu. No bonus, doufám, že mi to aspoň neubralo život. Neubralo. Dobře. Jak co jsem to chtěl ještě... No tam se nedostanu. Co jsem to chtěl ještě říci? Jo, chtěl jsem říci to, že absolutně netuším, kolik ta hra má levelu. Jo. Takže... Ne, ty vole! Takže si to prostě jenom tak zahraju chvíli a... Opravdu to nebudeme přejíždět, bylo by to hrozně nadlouho a času není dost, nikdy. Hop, pro banán. Ono když spadnete, tak chvíli trvá, než se zpamatuje, že jo? Tak co uděláš, kámo? Já když tam spadnu, tak já vím, že ty po mně půjdeš. Takže jediná možnost je počkat si, až budeš na druhé straně. Honem, vyskoč! Dobře. Dost dobře, kámo. No a jdeme si pro svou ženu. Ou, jak to? Tam nedoskočím nebo co? Ona to teda není naše žena, ale je to naše fiancée kurde fix. Čili snoubenka. Takže tu musíme zachránit. No a koukám, že tohle bylo dost krátký, takže to bylo. No, jinak tahle hra vyšla i na moderních zařízeních. Ale... moderních zařízeních jenom takových, že pouze mobilních telefonech. Takže pokud si chcete zahrát Nuts and Milk na něčím jiným než na emulátoru na počítači, je možnost si ho zahrát pouze na mobilu. Teď si musíme počkat, až tady přijde. Hop. Je to takový trošku kombinování, no. Je to vlastně, tváří se to jako plošinovka, ale je to vlastně taková puzzlovitá arkáda, no. Musíte vždycky dojít, že jo, ona už je help, help, oh, můj hrdino, pojď, uděláme si dalšího bloba. No, ale fakt, oni se zavřeli a srdíčko, že jo, takže těžký sex. Hlatek, zaták, bíčíky, pecky jáda. Takže kam půjdeš ty, kámo, ty zůstaneš asi tady, že, dokud budu já nahoře. A to já vůbec nechci, já potřebuji, ať vypadneš. Takže zmizni. Vypadni z toho žebříku, ty blbé. No, teď mě dostane. Ne, nedostane. Mě nedostaneš, kámo. Nemáš absolutní šanci.
honem, honem, honem. Ne, on se tam zase bude objevovat, ten idiot. Zase bude padat a já tam nebudu moc projít, že jo. Dobře, pojď, teď jsem tě pěkně jsem tě občůral. Hop, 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 a jsme doma. Tak. Ještě jsem měl nějakou zajímavost, ale nemůžu si vzpomenout, možná, že si vzpomenu. Tyjo, bonus round, jo, takže. Těžký bonus round, honem, vem ty banány, vem to jabko. Ne! On neskočil. Já za to nemůžu, ono to ta klávesnice na kompu, že jo, to není prostě joypad, to nemá takovou reakci, no. Bože, tak to pochopte. Hop. Tak, teď se ten blb spavne zase tam, že jo. Naštěstí on tam v životě nevyskočí, takže tady jsme relativně v bezpečí, že jo, protože on se tady bude bunskat furt dole. Hop. No, tak tohle jsem nevychytal. Vyskoč, vyskoč, dobře. A hop. No a teď už to snad dáme, počkáme až spadne pro jistotu, hop, hop, ne! Tohle bude ještě těžký teda. Hopla, hop. Švíhej, švíhej, mlíko. Ne, co jsi to udělal, ty vole? Ty seš ale idiot. Teda, já jsem idiot, protože já ho ovládám, že? No a to už je chlup. Se to tak zatřepalo až spadnout, je. A hopla! A tam je to hrozně obtížný doskočit, jako to mi nedělejte, kámo. Dobrý, víš co já udělám? Já půjdu tady. Počkám si, až přijdeš. No a prostě, protože já vím, že ty nechodíš skrze va obrazovky, že jo, takže... Kámo, ha! To jsem tě zase občural, co? Tak, ženská už nám tam řve celkem. Tak jdem zachránit, bože, proč tam neskočí? Proč mi to děláš? Jako tenhle mi snad nezabije, že jo, pokud nebudu blbej, ale... On tam nejde skočit. Co to je za kec? Pak mi ještě napadá, co bych mohl udělat. To je jedna věc. A ta věc se jmenuje... Ne, ne. No, no, tak to bylo skvělý teda. Já chci skočit, proč on neskočí, on prostě spadne. Je to magor. Hop. Teď si to schválně vyzkouším. Hele, hele. Běžím, běžím a hop. On neskočí asi ze žebříku, nebo já nevím. Je to prostě mameluk. Ty, já říkal jsem, že tahle hra je z roku 87. Respektive 83, ale tenhle ten port na Nintendo je z roku 87. A docela jsem ji hrál za svého útlýho dětství. Teda hrál, my jsme hráli všechno, že? Protože jsme byli dychtiví, potom si všechno zahrát. Proč tam neskočíš, vole? Hop. Zase nic. Ne, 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 vyskoč, vyskoč, utíkej, utíkej. Ah, ne. Ne. Proč tam nemůžu dostat třeba Kalašníkova? Prostě bych přišel a rozstřílil bych ho na hadry, ne? Bože, starý hry, to bylo nový, tak je tam aspoň samopal. No. jo. Jak říkám, dneska to takový kratší. Ještě to zkusím jednou teda. Až chcípnu, tak si dáme konec. Čekáme si, ještě tady přijde. Babob. A hop. A co teď, kámo, vylez do, nahoru, nahoru, dobrý, spadnu a vyskoč, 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 ne! Nesnáším tě! Ať ti ty tvoje ohříšky uhníjou, ty vole. Jak se tomu říká? Feel like a noob? Oh yeah. No pojď, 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 kámo. Hopla. Hopla. Vyskoč, vyskoč, vyskoč. Utíkej, utíkej, utíkej. Tak, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Proč mi to dělá takový problémy, ten první level? Jsem ho dal předtím nějak jako s přehledem, ne? Navíc by ho měl dávat s přehledem, sakra, se svými zkušenostmi. Dobrý, zavřeli jsme se. Je dobrá odměna vždycky na konci hry. Pořádná kupa sexu. Haha, jo, blobý sex. Mezi mlíkem a mlíkem. Kdo by potom netoužil? Co on zase tam bude dělat? Jo, já potřebuji jít tamhle. Já ho zkusím přeskočit. Uá! No, to jsem zkusil špatně. Velice špatně! No jo, no. Je to těžký.
Ne, ne, ne. Dobře. On stejně tady pořád padá, je to magor. Počkáme, až spadne. No, měl jsem počkat asi trošku víc. Teď spadne. A já potřebuji, ať spadne na druhou stranu. Jo. Pojď, pojďte tady, pojď ke mně. Hop. No, tak. OK, takže to byl konec hry, dneska mi to fakt nešlo. Tuhle hru jsem opravdu nehrál asi tak... přestřelím 15 let. Jo, možná to je 17, já nevím. Takže jsem ji fakt nehrál dlouho, takže se není čemu divit, že to nedávám. Co jako i DuckTales nebo tak, ten si zahraju minimálně tak jednou do půl roku. Dobrý, jo, dobrý. Jo, dobrý to jsem. Ale ukončíme to teda. Byla to jen taková ukázka, jak vypadá prostě Nuts and Milk, japonská hra z roku 83, kterou v roce 87 vydali i na Famicom, což je obdoba Nintendo NES, ale v Japonsku se Nintendo jmenuje Famicom a ve světě se jmenuje Nintendo Entertainment System. A drobný rozdíly jsou tam samozřejmě v té konzoli, ale ne zas takový markantní. No. Je to prostě to samý, akorát to trošku jinak vypadá. Ta japonská konzole, stejně jako Japonci mají prostě všechno přestřelený, tak pokud si dobře vzpomínám, tak vycházela v různých barevných verzích a tak dále. U nás to byla prostě šedý pouzdro na chleba, no. Dobrý, tak čus a budu se těšit do dalšího retro let's play, mi se to dneska motá sakra. Retro let's play nebo Pariach, který mi momentálně nějak nejde natáčet, nevím proč. Prostě mi to Fraps nebere jako hru a nechce to natáčet. A nebo u jiných videí. Takže čus, jo a očekávejte zřejmě videa z Minecraftu a už konečně začnu natáčet nějaký ten freeware nebo indie hry. Takže čaute. Subscribe.